Jaké jsou vaše dojmy z masáže? Příjemné, krásně to duní a rezonuje, úplně to cítím v dutině břišní a na těch trapezech taky. Myslíte, že ty vibrace můžou pomoct uvolněným svalům? Myslím, že ano. A i jako v duševní pohodě. Celkově jak se cítíte v masáži? Příjemné. Cítíte se víc uvolněná nebo víc unavená? Uvolněná a příjemná. Tak já vám děkuji. Já taky děkuji, to bylo fajn.